Vítám vás u dalšího dílu pořadu Otevři si Plzeň. Dnes se ohlédneme za akcí, která se 28. října odehrála v prostoru DEPA 2015. Na první ročník festivalu pouličního jídla se přišlo podívat víc než 5000 lidí. Prostor DEPA 2015 se na státní svátek proměnil v tržiště, na kterém mohli návštěvníci ochutnat pouliční speciality z celého světa. Přivezli jsme zajímavá pouliční jídla z Mexika, z Karibiku, žebírka tady jsou tady výborná vína, klobásky, prasátka, vegetariánská jídla, takže mám z toho velké radost, že tady je tolik lidí. DEPA Street Food Market neboli festival pouličního jídla přilákal tisíce lidí. My jsme naštěstí přijeli včas, jakože jsme tady byli na tu 10. hodinu. Fronta byla, já si myslím, že byla určitě menší než je teď, co jsem koukal za hradbu. Čekali jsme nějakých, já nevím, 10 minut. Mají tady teda úžasné věci tady, ode všeho něco. Atmosféra dobrá, akorát ty fronty. To je dlouhý, ale když si člověk k tomu dá to pivo. Podobnou akci plánují zástupci společnosti Plzeň 2015 zopakovat už v zimě. Plesová sezóna v Plzni odstartuje letos výjimečně už 21. listopadu. Ples Evropy se bude konat 21. listopadu 2015 ve všech sálech Měšťanské besedy v Plzni. Je určen pro 800 návštěvníků. Program Plesu Evropy je naplánovaný až do 4. hodiny ranní, kdy ho ukončí snídaně. Hlavním hostem nebo takovou ozdobou tohoto plesu bude Taťána Kuchařová, nejkrásnější žena světa, která nám bude tančit, ale přijede třeba ze Slovenska Petr Naď. Vstupenky si můžete koupit v informačním centru na náměstí Republiky v Plzni nebo na webových stránkách plesevropy.cz. Společnost Plzeň 2015 prosí všechny návštěvníky jejich akcí o pomoc. V rámci rozloučení s rokem 2015, kdy Plzeň je evropským hlavním městem kultury, tak chystáme takovou hezkou společnou akci. Chtěli bychom, aby nám lidé poslali svoje fotky z toho, jak prožili právě rok 2015, a ty fotky z různých kulturních akcí my potom poskládáme dohromady na jednu dlouhatánskou roli, kterou rozvineme 12. prosince tady odsud z náměstí Republiky, ulicí Bedřicha Smetany, potom Sadovým okruhem a až do DEPA. Je to celkem asi 1,3 km dlouhá trasa. Do pravděpodobně nejdelšího fotoalba na světě můžete přispět zasláním fotografie přes webový formulář, a to na stránce Fotoalbum Plzeň EU do 10. listopadu. Z dnešního dílu pořadu Otevři si Plzeň je to všechno. Já se na vás těším zase za týden.